Děkuji ti, IMX 9, dnešního dne, že mi pomáháš s mými novými začátky. Mou myšlenkou a mým pocitem začínám něco nového nebo jiného. Zítra v úterý přijde IG10, vítr, informační tornádo, které přinese impuls nebo konflikt do našich vztahů. Začněte tedy ještě dnes aspoň trochu něco nově a jinak, aspoň svojí představou, aby zítra, až přijde divoké tornádo, jste měli pevný základ vytvořený už dnes. Při průchodu barvami čaker, červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá, fialová, bílá, se dostáváte do uzdravujících a tvořivých hladin alfa. Pokuste se co nejčastěji projít čakrovou řadou a potom vytvořit svůj nový pocit nebo přání. Tím výrazně zvýšíte šanci na úspěch a výrazně snížíte možnosti prohry. Když vytvoříte svoje přání, dáváte do pohybu energie. Je dobré chtít hlavně pocitové přání, jak se chci cítit v práci, jak se chci cítit doma, jak se chci cítit se sebou. Ale cestu nechte na vládci osudu a kvantovém poli. Velmi často dáte do pohybu tvořivé energie, ale odmítáte přijmout cestu s jejími překážkami, výzvami, dary a proměnami, která vede k vašemu cíli. To je velmi důležité na to myslet.